zdar šviháku. Teď ti ukážu, jak si sestavíš zátěžové švihadlo Brutrou. Švihadlo ti přijde už složené, ale pro pořádek, abys věděl, v jakém pořadí jsou komponenty vevnitř švihadla umístěné, tak si rozšroubuješ rukojeť. A tady je návaznost taková, že první na lanku je víčko rukojeti, pak je ložisko, pak je kovová podložka, pak je tlustší část klipu, do které je vlastně zasazena užší část klipu se zobáčkem, a potom jako poslední je hlavní část rukojeti, které se do sebe takhle zašroubují. Tak a teď jich zbývá pouze si nastavit správnou délku, abys mohl začít skákat. Pro nastavení délky si budeš muset rozebrat rukojeť. To znamená, že si odšroubujeme hlavní část. A teďka pro nastavení délky, abychom si zkrátili, tak si budeme muset povolit klip na dvě části, takhle. A směrem dolů budeme klip posouvat. Tak, na požadovanou délku. Tam, kde ji chceme zastavit, tak si klip zase zacvakneme. Tady uvnitř té tlustší části jsou takové drážky, do kterých chceme zasadit tu uší část. Zacvakneme. A teďka můžeme zašroubovat rukojeť. Ale může se stát, že tady ten cancourek, zbytek lanka bude příliš dlouhý, tak jediné, co budu chtít udělat, je střihnout konec rukojeti, konec lanka. A nyní zašroubovat rukojeť zpátky. A máme hotovo. Skoč do toho šviháku.